Takže čau, tady je další video a teď to bude prohlídka tak půlku baráku. Jdeme si ukázat. Takže tady je počítač. Jo, tady je postel, jakoby. Tady je jako to, no, prostě okno. Tak, tady je počítač, když jdeme do další, tak tady je obývák, další okno. Tady máme, tady vždycky leží, když se koukám na tablet. Tady mám ty nabíječky, na kameru, tady pak na televizi, jako. Tady je ryba. Tak, jdeme dál, do kuchyně. Tak, tady je kuchyň. Tady je další televize. Pardon, že teď tady řezá, co? Tak, tady vidíte stůl, ledničku. Tak, tam pak je záchod a ta se umývá, jsem teď zapomněl. No. Tady mám kameru. Tady postel, tam mám počítačové věci, tady další televizi, tady mám Xbox a hry. Tak, to je pro této video všechno. Takže, čau! Ne, ještě ne, čau. No, ale teď budou videa možná častější, ale nebudou. Pardon, že nebyly předtím, protože jsem byl na dovolený, ale už ve středu a ve čtvrtek a možná v pátek taky nebudou. A pak ten celý týden bude, já jdu na karate, jo, takže nebudou. Takže zatím čau, papa.